Takže Máta, ahoj, já jsem Mátovník a dneska vydlabeme dýně. Z něčeho uděláme zavařeninu a z něčeho uděláme dýňovou polívku a uděláme halloweenský slícny. Tak se na to vrhneme. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments, when two hearts are caring. We walked in the park, held hands in the dark, the love and the kisses. That wonderful time, you said you'd be mine, now I call you Mrs. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments, when two hearts are caring. Time can't erase the man. Tak máme vydlabanou a jdeme vařit. Magic moments filled with love. Tady se vaří dýňový kompot. Je tam dýně, voda a cukr. Tak jdeme vařit dýňovou polívku. Mám na to tady dýni, mám na to tady cibuli, pepř mletý, mám tady na to sůl, smetanu ke šlání, olivový olej a vývar zeleninový. A jdeme na to. Tak dáme si na devítku sporák. Tak. A dáme si tam olej. Olivový. Máme tam olej. Ještě si tam dáme trochu. Tak. Dáme tam cibuli. Přidáme dýni a necháme restovat s cibulkou. Zavícháme trochu. Trošku, aby se to dalo hejbat. Přidáme vývar, sůl a pepř. Nádhera. Trošku zamícháme, aby tam bylo místo. Tak. Dýně jsme rozvařili a teď ji rozmixujeme. Nakonec pomalu zmícháme smetanu. Dáme orestovat dýňový semínka na olivovým oleji. Dáme kompot do skleniček. A už nám tady svítí dýně. Takže hotovo a přeju dobrou chuť. A jestli se vám tyhle videa líbí, tak mi dejte like, odběr a zvoneček. A zatím ahoj.